Zdar, jak jsme si posledně dělali to kolečko na letadlo, tak kamarád se mě pak ptal, no a jak by udělal vzorek jako z kostiček, jo, jako jak na terénní motorce třeba. No a zjistil jsem, že nějak to vysvětlit prostě textově nebo jenom prostě telefonu je vlastně tak složité, že nejjednodušší bude, když o tom udělám video. Že speciálně pro Jardu. Takže Jardo, no, a my si z toho uděláme prostě video pro všechny, jo, protože by to mohlo zajímat i někoho jiného. Bude to takové kratičké video, možná by to spíš mělo být video 9B nebo 10B, nebo kolik jsme to měli tu poslední lekci. Ale nebudu v tom dělat bordel, udělám to prostě jako další díl. Takže poslední video jsme měli kolik? 10, jo, takže tohle by mohlo být 10B, ale uděláme si to jako 11. Protože si na tom ukážeme nejenom ten vzorek kostičkovaný, ale i rozdělení projektu. V OneShapeu se dají ty, vlastně v historii veškerých kroků, můžu se kdykoliv vrátit, dají se tam ty projekty větvit na více verzí a tak dále, ale ve free verzi je to značně omezené. Jo? Takže budeme předpokládat, že všichni používáme tu free verzi zadarmo. Takže nejjednodušší způsob, jak si rozvětvit projekt, je si prostě udělat jeho kopii. Jo, takže tady mám svoje ty lekce, takže já si teď kliknu pravým tlačítkem, dám copy workspace a nazvu to jako lekce 11, pneumatika, dobře, už ať se neopakujeme, tak terénní vzorek na pneu, jo, třeba takhle. No a dáme Create Public Document a ten předchozí dokument, včetně kompletního historie a všeho, si vlastně skopíruju do nového souboru, a na kterém můžu pokračovat dál a jinak bez toho, že bych si ovlivnil ten soubor předchozí. Já myslím, že to je jasné. Takže já si teď tady schovám, co mi tady zbyly z posledka, všechny ty disky, nechám si jenom tu pneumatiku a tohle si tady můžu taky schovat a budu pracovat teď jenom s tou pneumatikou. Jo, bude to brnkačko, vidíte, je to hrozně jednoduché. Jo. Použijeme tenhle ten vzorek, co tu máme, ale uděláme ještě příčné prostě zářezy. Jo. Udělám si pohledový řez nebo uděláme to ještě fikanic. Já si tu pneumatiku, abych mohl chytat na body, tak já si tu pneumatiku rozdělím. Zase využijeme beztrestného dělení a následného svařování. Jo? Takže já si tu pneumatiku rozfiknu. Rozfiknu si co? Gumu. Čím? Tohletou rovinou. Picko z rovazu. Tak, mám rozděleno. Tuhle tu si teď schovám, tenhle díl, tu půlku, takže mám jenom tu jednu. Fajn. Mezi tímhle a pohledovým řezem je velký problém, velký rozdíl, velký ne velký problém. Velký rozdíl je v tom, že v pohledovém řezu já se nemůžu chytat na ty linky, které ten řez tvoří, třeba na rozdíl od SolidWorks. Jo? Kdežto teď, když si to rozříznu, tak jsem vytvořil tím řezem, jsem vytvořil linky, které můžu použít ke kreslení, k přichytávání a tak dále. A až to poslouží svému účelu, tak si ty dvě půlky zase svařím a oni budou zase spojené, svařené, jako by nikdy rozdělené nebyly. Jo? Tak fajn, podíváme. Takže tady uděláme skicu. Podíváme se na ní zepředu. Tak. A uděláme si takový nůž, který bude definovat vlastně jako dno toho nového řezu. Jo? Takže já si tady vezmu nějakou křivku nebo co. Začnu, dejme tomu, tady, přichytnu se na spodní bod tady toho zářezu, na spodní bod tady toho zářezu, na spodní bod toho zářezu a tady už vyjedu tak nějak, jak je mi libo. Třeba takhle. Až takhle můžu klidně. No, to je moc. Ale tak, ať jsou tam jako nějaké boky. Tak takhle, jo. Tak. Terasky si to tady takhle nějak jakkoliv. Tady je to jedno. Tak. Teď si zase nakreslím nějakou pomocnou linku jenom kvůli zrcadlení. Dám ji
konstrukční, i když bych nemusel, ale budeme pečlivý. No a teď si tyhle ty tři linky vezmu, co jsem si udělal. Přezrcadlím si je podle téhleté linky. Hotovo. Vidím, že se mi jako když vyšrafovala plocha tím, to znamená, že mám nějakou plochu, kterou můžu vytahovat do prostoru, rotovat a já nevím co. Hotovo, jo, skice ukončena. Mám. Teď si ty dva objekty zase svařím. Jo, ta plocha už teď posloužila svému účelu, už ji nepotřebuju. Takže union. Spojit tyhle ty dvě půlky. OK. Jo. A jsou spojené, jako by nikdy rozpojené nebyly. Tak, ale ta skica v těch místech, kde jsem to měl, mi tam zůstala. Tak a já teď budu zase dělat stejnou tu rotaci, revolve, latte, jo, jak chceme. S tím, že použiju tady tu skicu, co jsme si udělali, jo. Budeme to točit samozřejmě podle té středové osy, ale nebudeme přidávat, budeme odebírat. Hele, tím jsme si to ale hodně ořízli, že? To bychom asi nechtěli. Protože my nebudeme ořezávat 360 stupňů kolem dokola, full, čili plným. Ale budeme jenom, třeba symetricky, jenom určitý počet stupňů, jo? Třeba jenom 10 stupňů, to je ještě moc, 3 stupně, třeba takhle, jo? To je ještě moc, 1 stupeň, to je málo, 2 stupně. Tak, dejme tomu takhle, jo? Nebo dobře, 1,5. Takhle, no to je 2,5, 1,8, dejme tomu, jo, čili udělám jenom 1,8 stupňů zářez tou skicou, co jsme si udělali, rotací podle téhleté osy, OK, jo, tak, teď pokud bych to chtěl, tak si to tady můžu. Uvidíme, jak se to povede, tam není výsledek zaručen. Nějaké zaoblení, samozřejmě mnohem menší než 5 mm, 0,5. Možná by bylo lepší skosení, co říkáte. Skosení, dobře. 0,5. Ne, zkosit to nejde, tady se nám to pere, jo. Takže zaoblení. Tady záleží na spoustě věcí, jo. Zase nemyslete si, že na tom výsledném tisku to nějak moc poznáte. Tady to zaoblení dělám spíš kvůli jednoduššímu tisku, jo. Protože 3D tisk obecně nemá dokonale ostré rohy rád. Jo, 0,5 je zbytečně moc, 0,2. Jsem dal Enter. Zase ten server nějak je chcíplý. 0,2. Tak, jo, dejme tomu. No. A teď si tenhle prvek namnožíme kolem dokola. Použijeme na to circular pattern, kde budeme patternovat featurey, ne díly, ale featurey. A jaké featurey? Budeme patternovat ten revolve, jo, to vyříznutí, a budeme i to zaoblení, jo, množit. Tak. Podle které osy? Podle té samé. Tak. Teď to bude počítat. Máme to tady 4x, to je asi dost málo, že? Dáme rovnou třeba 60. Jak to bude vypadat? On bude chvilku chroustat. Jo, tady se točí hodinky, jo, je vidět, že server teď maká. Musíme počkat.
No, to je lepší, ale chtělo by to ještě víc. Zkusíme 75. 75. Se počkáme, až to přechroustá. Jo, vidíte tady, až to posunu. Tady, jak se dole točí takové modré kolečko, to znamená, že prostě počítá. Jo, dejme tomu. OK. No a to je celá záhada. Jo, čili dneska to bylo skutečně krátké, ale někdy to tak krátké je. Dalo by se s tím vyhrát, aby ty hrany byly skosené, jo, pak bych musel prostě řezat jiným nožem a tak dále, ale myslím si, že pro tu základní představu to prostě stačí. Jo, čili takhle se dá udělat kostičkovaná guma, jo, kde si můžu nastavit, kde to bude vykouslé, jak to bude vykouslé. Prostě. Je to taková studie, jo, jak se to dá udělat, ale jaký reálný ten vzorek pak bude, to už je úplně na vás. Jo? Ale takhle vede jedna z cest. A to je vše, přátelé. To jsem přece měl říct já. Tak čau.